Jednička, to je zem. Mají kargo. Ale to je ta jiná. To je ta kargácka. Už mi to, a to vyfotí ještě. A to otevírací můžu. Jsou? Má. Jsou na perko. To mám vyfocený všechno. Má nějakou nehodu. Houbačku, nějakou nehodu. Ještě jednou, já se tam vidím, jak si chcete. Bere zpátky. Trošku přisvětlení, ale... Tady když mají uvalenou rozsochu z toho, tady taky je to z toho pryč. Co? No takovej ten jako štít, víš? Pružnicu, rozsochy a domek, to vedení, jo? Poraženou plochu nárazníků. Tady mají taky ty rozsochy dole. Tam tady nechat ten dlouho, ne? Něco sepsaný papír. Brčím. Doma strojvedoucí sváčů. No nebo, přetržku. Jdeme pryč, ne? To je náklad. O kousíček. Taky jen hučí. Ještě chvilku budou hučet ty hosti. Tady jede k nám teďka. Sakra, to má na fofr. S jedním škopkem teda. Taky poslali jenom malou mašinu. Jsem tady neviděl Jančury jezdit. No, to by tady chyběl. Ty jezdili sami bez domáči, za 5 korun a plastali kafe. No, Jančura, co máš ty autobusy oranžový, tak si počil Desiro z Německa a dělal prezentační jízdu. Nám to nevadí. To asi obsadilo, tady zpátky. Závej uhl, jo, už jedou. Kabelí mi se